Tak dobrý den dneska na kanále YouTube, na kanále Robert a Petr Šachy a tady je druhý díl, kde se podíváme opět na dvě světové legendy a bude to partie mezi Bobem Fischerem, který měl 17 let z olympiády 1960 proti Luďku Pachmanovi. Určitě krásná partie a já jsem rád, že se podíváme na partie těchto dvou úžasných hráčů. Tahle partie je pěkná v tom, že Bobby Fischer měl 17 let a z malé výhody, krásnou hrou dokázal toho černého přetlačit. Francouzská se střelec G5. Tady opět téma dvojice střelců a co je víc. I tady, jestli jste viděli první díl, tak Bobby Fischer dal svého střelce a věřil, že tento jezdec může být lepší než tento střelec. Samozřejmě nedá se říct úplně jasně, jestli to je nebo není lepší, záleží na tom, jak se bude hra dál vyvíjet. V této pozici má ale zatím větší perspektivu jezdec, protože na to střelce na F6 se postaví zeď, ten C3. Ten jezdec může kdykoliv vzít na F6, ale má docela spoustu políček, které napadá v táboře černého. Takže aktivní kůň proti střelci na F6, samozřejmě černý má dvojici střelců, ale má tam toho francouzského. Takže visel na D4 pěšec. Je důležité si ho pochránit a jestliže si ho máme na výběr mezi tahem figurkou a pěšcem, tak často bývá lepší táhnout figurkou než pěšcem. Takže proto šel kůň na F3, je to figurka do hry a jde se dál. Střelec C4, rošáda. A teďka ten Luděk Pachman určitě měl zahrát C5. Jeden z tahů, které patří do francouzských obran, a zahrát C6. C6 je tah, který je určitě neaktivní a možná to byla jedna z jeho prvních chyb, možná velký chyb v této partii. Ono, to není chyba, je to prostě slabší tah a Bobby Fischer jednou řekl, že nevěřím v psychologii, věřím jenom v dobré tahy. A C6 určitě není tak dobrý, jako je tah C5. Nejlepší bylo asi zahrát střelec E7, a říct tomu bílému dobře, když nechceš mi vzít na střelce na F6, tak si nechám dvojici střelců. Asi věž 1 C5, D krát C5, jezdec, dáma E2. Právě se změnila situace, kdy ti dva střelci můžou být dobří. Po B6 a střelec B7. Je tam hra dvojice střelců proti střelec jezdec. Na co to ten bílý může hrát, tak je určitě nějaká pěšcová převaha 3 na 2, která je označována jako lepší než 3 na 4, protože to je od krále. A od krále s dámami se to teda špatně rozjíždí, takže tam ta pěšcová převaha může být malou výhodou, ale tady se ti dva střelci za pár tahů můžou ukázat jako výhodou, jako prostě větší silou než ta převaha. Ještě by se muselo hodně hrát, na druhé straně střelec E7 byl určitě lepší tah než C6. A teďka Bobby Fischer dává do hry figurky dáma E2, protože ví, že ten černý musí stále nějak vymyslet, co bude hrát s tím střelcem na C8. B6, jedna věžka, dáma C7. Černý je trošku horší, je trošku zalezlý, trošku pasivitě, je na třech řadách a tyho figurky není ani jedna dobrá. Střelec na F6 je tady zastaven, jezdec nemá žádné vhodné políčko a střelec může taky jenom na jedno políčko. Běžky díky tomu nehrajou a tady tohleto se hraje určitě lépe bílému. Možná by vám řekli engine, že ten černý je úplně v pohodě, ale z lidského hlediska prostě je to nepříjemná hra pro toho černého. Černý zahrál, možná už chtěl zahrát střelec F6 a jezdec
Střelec E7 má jezdec F6 a proto ten Bobby Fischer teďka vzal toho střelce na F6. Jezdec F6 a jste na tahu a co budete hrát? No a nejlepší tahy, když Bobby Fischer říkal, že věří jenom dobrým tahům, jsou tahy v centrum. Takže jestli je tady je centrum, tak si pojďme podívat, jaký tah je tady nejlepší. Dáma E5. Dáma E5 je nejlepší tah, protože v případě dáma E5, což se nestalo a černý zahrál dáma E7, což je asi správný, bílý mohl vzít jezdcem nebo pěšcem. Říká se, že asi lepší je to vzít tím jezdcem. Pro CP7 ten jezdec je docela aktivní a asi by stál pořád líp. Horší by to bylo asi tím pěšcem, protože bychom dovolili tomu černému posadit jezdce na D5, kam se špatně vyhání. Kdybychom chtěli těma bílýma hrát na nějakou výhodu, tak musíme zahrát C4. A C4 bychom museli hrát něco ve smyslu CP3, C4, střelec C2, jako je tam pořád ještě výhoda, výhoda v prostoru, výhoda v D slouci. A proto pro obě dvě varianty ten černý správně po dáma E5 zahrál dáma E7. Dobře, C3, střelec B7, musí se dát dohodit další věžka, jednoduchý tah a věž FD8. Podle engineu je to prostě asi rovina. Prostě by napsal remíza, ale když se podíváte, jezdec, střelec a věžka, věžka, dáma, tomu bílému skoro všechny figurky hrají v centrum, do centra jsou aktivní a jsou nějak v nějaké harmonii. Ten černý věžka na A8 vůbec nehraje. Střelec tady taky trošku divný, dáma na E7 je pasivnější, věžka na D8 míří na D sloupec, který ale je zavřený, takže bílý má lepší figurky. Ale co dál? V takových pozicích je nejlepší najít si vaši nejhorší figurku a tu zlepšit. A nejhorší figurka toho bílého je jezdec na F3. Ten jako zrovna neoplývá fantazii, co by měl dělat, a proto ten Bobby jednoduše zahraje jezdec G5 a jezdec E4. Pokusí se vyměnit tohoto jezdce za toho jezdce, protože nevidí perspektivu pro jezdce na F3. Tady není dobré se zbláznit a hrát pěšci, tady je důležité si vylepšit svoji nejhorší figurku. Takže jezdec G5, jezdec E4, vezmem. I tady to vypadá jako rovina, ale je to stále trošku pasivnější tomu černému. Dáma D6. Tady černý si říká, už bych ty dámy vyměnil, a ten bílý si říká, ale já ještě ne. C5. Samozřejmě vzít nejde, protože visí věžka, a tak věž G4. Hrozí dáma H6. To se musí respektovat. Král F8. Tak. Jak bílý vyřeší, aby možná mohl vzít tohoto pěšce? Potřebuje si tu věžku pochránit. A nechce hrát tahy, které jsou zpět, ale tahy, které jsou aktivní a zahraje věž D3. Věž D3 si pochrání věžku a ještě možná hrozí věž G3. Aktivita je základním zákonem šachu. Takže vzal, tak jste na tahu a co budete hrát? Jste bílými. Nejdůležitější je tady D sloupec. Ten D sloupec potřebujete obsadit. Proto nejlepší tah je dáma H4, kde krásně bojujete o D sloupec a prostě říkáte tomu černému, že máte stále výhodu. Ta výhoda je malá, ale stále příjemná. Dáma H4, překrásný tah. A samozřejmě vezmete dámou. Běž E8. Střelec B5.
třeba C6. Jste na tahu a jste bílým a co budete hrát? Tahle ta partie je překrásná v tom, že ten bílý v roce 1960 měl 17 let, ale hraje to jako vynikající hráč. A4. A4 je překrásný tak, že stále hrajete na převahu 3-2. A najednou po střelec B5 a král B5 tomu černému dochází tahy. Jeden pěšec zastavil dva pěšce soupeře a máte skoro jednoduchý plán. Zahrajete B4, C4, C5 a máte volného pěšce C6 a s volným pěšcem a s D sloupcem najednou ta výhoda se hodně zvětšuje. F6. Dobře? C4. Když neuděláme nic, tak zahrajeme B4 a C5. Vyšce 8, B3. Největší legrace, že máme ten D sloupec, ale máme i vyhranou pěšcovou koncovku. Kdybyste vyměnili těžké figury, tak ta pěšcovka je vyhraná, protože ten bílý má dva plány. První plán je, že zahraje na volného pěšce a ten černý ho musí nějak chránit. Mezitím ten bílý král někam sem běhne a vyhraje tu pěšcovku. Takže pěšcovka je na hraně výhry a proto ten černý nemá jiný tah, než hraje věž E8. Bílý zahraje F4. Dobře, zabráním mu tahu E5. H3. A král F1. Všimněte si, že ten černý hraje jenom věžkou E8, A8, C8 a prostě čeká, protože nemůže zahrát věž D8 a jít do nějaké pěšcovky. Král G1, A5. A5 je už asi prohrávající, dejme tomu dáma E4. Hrozí dáma G6 a visí věžka na A8, to jsou ty nechráněné figurky. Chci ukázat, kdyby ten bílý třeba zahrál král F2, dejme tomu, a ten černý šel do koncovky, tak přijde něco takovýho. A já půjdu sem a vy, když se rozhodnete dojít sem na obranu, tak dostanete C5, B6. B7, B8. Takže já nevím, třeba já půjdu do obranu, já půjdu sem, já půjdu dělat nějaké tahy. A když už zahrál asi tohleto, vezmete a černý není ve čtverci. Takže to je jenom ukázka, jak by se ta pěšcová koncovka měla hrát. A proto dáma E4. Dobře, věž D8. Věž G3, hrozí dáma G6, z malé výhody, prostě ten krásně bílý tlačí, dáma H7, dáma G6. Černý měl zhrát král F8, ale po dáma E4 se mu zase podařilo udělat nehrající věžku na G8. A je to stále s malou výhodou otázka, jestli to ten bílý vyhraje nebo nevyhraje. To už se nedozvíme, protože po dáma G6 šlo král E7. Jste na tahu, jste bílými a co byste hráli? Samozřejmě dáma G7 je to přechod do vyhrané pěšcové a s pěšcem víc. Pác, je to s pěšcem víc. A opět i tady ten černý nemůže jít sem na obranu, protože dostává C5 a utíká B5. Takže partie pokračovala ještě takto, G5. A ten černý, jak jsem říkal, nemůže jít na obranu svých pěšců na královské křídlo, protože prohraje tahem C5 a B6, B7, B8. Krásná partie mladého Bobbyho Fischera, který z malé výhody, kde byste si řekli, to je na hraně remizí, pořád si udržoval aktivitu, lepší figurky a normálně jednoduché, krásné šachy. A to byla partie, která chtěla říct, že šachy jsou překrásné, chtěla si vzpomenout na dvě legendy světového šachu, na Lučka Pachmana a Bobbyho Fischera a
my můžeme být hrdí, že jsme měli takové hráče, kteří dokázali bojovat s takovýma legendama. Chtěl bych vám popřát překrásný den, překrásné šachy a poděkovat za každý komentář, když se vám to video líbilo, za každý like nebo dislike, za každý odběr, protože když nás budete odebírat, tak budete dostávat naše videa e-mailem. Samozřejmě nás najdete i na Facebooku, stačí napsat Robert a Petr Šachy, na YouTubeku je nás tady strašně moc a i na Šachycvek nebo Šachy Vlčnov www.šachycvek.cz nebo www.šachyvlčnov.cz. A to je úplně na konci závěr, všechno jsem chtěl říct, to jsem řekl, přeju vám překrásný den a těším se na vás zase příště na YouTube. Čau, čau, čau.